Je úterý 14. února, poměrně brzy ráno a jsme 7 hodin a jsme na cestě na sopku Teide. Stále stoupáme serpentínama nahoru a čím výš stoupáme, tak tím stále klesá teplota. 3,5 stupně. Už je -5. Hele. Tady je Teide. metrů nad mořem. Nejsme jediný, už je tady pár aut. Zákaz vstupu těhotným, nemocným se srdíčkem. Tak tohle nás čeká. 5,5 hodiny cesty a takovéhle převýšení. 27. Vyrážíme. První metry. Tak tady končí pohodlná cesta a budeme se drápat nahoru. Cestičku žádnou nevidím. Občerstvení před vrcholovým výstupem. No, jsme ve výšce 2600 metrů. Tamhle od tamto jsme přišli. Zase jsme o kousek výš. Začíná to být náročný. Jsme pěkně vysoko, začíná se hůř dýchat. Vypadá to, že jsme někde pod vrcholem. Snad už jsme nahoře, protože mám toho dost. Tamhle vykukuje nějaká chatka. Oh.
Du weißt was, Margit, komm hoch doch hier, das schön mal auf der Bank kommen. Je to šichta, co? No, ještě musíme 500 metrů výškových překonat. No tak to ne, tak 460. Lehce občerstvení. Vycházíme od chaty, kde byl jenom automat na kafe, ale dalo by se tam přespat. Tak to je ta chatička z druhé strany, kde jsme lehce pojedli. No, máme toho plný zuby teda. Plnou držku teda. Tak co, Ivanko? Na tohle budu dlouho a dlouho vzpomínat. Ale je tady hezky. Pojďme. Ale dejchat se tady nedá. Je panoramat. Jestli mě tady neklepne Pepka, tak už nikdy. Tady se to peče, tady to vaří. Pohled dolů směrem k moři, tamhle to by možná mohla být Orotava. Tamhle se blíží zničená Ivanka. Ještě kousek a budu u lanovky. Mirek šel nahoru, ale já už nemám sílu. Tamhle už je lanovka. Tak tamhle někudy nahoru se drápe Mirek. Škoda, že nejsme u bokínka, bych natáčel.